seš v nějakém LMM projektu a máš tam kariérní řád, víš, proč tam ten kariérní řád je? Kariérní řád tam přeci musí být, aby každý dostal spravedlivou odměnu. Aby dostal provizi, meziprovizi, superprovizi, až vytvoří ten obchodní obrat. Tak to přece je normální, že? Pojď blíž a já ti řeknu, jak to s tím kariérním řádem opravdu je. No je to tak, že kariérní řád tam je proto, aby ti firma nevyplácela hned v začátku 100% provize. To, co ti nevyplatí, tak to si nechává pro sebe. Proto jsou ty MLM firmy většinou ziskové. A jestli chceš vědět, jak to dělat chytře a jednoduše, jak dostávat provizi hned ve 100% výši, tak mi napiš a já ti řeknu, jak to opravdu dělat chytře.